Tak pojď, Kačulko, pojď. Kačka, culík upravit. Paňkačko, pojď, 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 pojď! Paňkačulko, pojď, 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 pojď! S ní bojuje o to první místo 7.26 na oficiálně. Rozhodne Sýnová. Tam přešla. To byla Terry Fabiová, nebo Rezenová. Dej máme. Postupový klíč, podobný jako na překážku na sestratí. Dobrý, Kačí! A dvě podle času, tak tady se nám objevuje jako vítězka Rezenová.